dvě marmy a jeden bod prodech a neb nervus vagus v akci. A teď se vám teda z toho udělala pořádné podzimní jídlo, které se vaří v jednom hrnci. <laughs> Protože nemůže být více rozlišností a přesto já vám to všechno spojím u dohromady a ukážeme si takový trojúhelník, vlastně tedy tři body na našem těle, tedy na rukou, k tomu, aby jsme aktivovali a, vlastně nervus vagus, aby uvolnil tělo prodech a, a uvolnili výrazně bedra, pomohli ledvinám. A ještě a, vlastně a, velmi pomohli chronickým nemocem jater. <laughs> tak pojďme na to. Takže jedná se o bod na našem zápěstí. Jak vidíte, je to z vnější strany, nikoli zevnitř, ale z vnější strany. A když ohnete zápěstí, tak uprostřed toho zápěstí je taková jamečka v tom ohybu. A je to bod vangu. A je to bod vlastně pramene. A to znamená, že to jsou takové hodně. Nádherné body v působení na to tělo, protože oni mají několik kategorií působení, nejenom vlastně na té dráze, protože je to čtvrtý bod dráhy tenkého střeva, ale jsou to vlastně združené orgánové dráhy. Takže bychom měli vědět, že tenhle bod de facto. Nám tady združuje nějaké proudění vícero orgánů a také, že ovlivňuje vícero orgánů. A tenhle bod, pojďme si ho teď nejenom najít, ale pojďme si myofasciálně tenhle bod uvolnit. Co je dobré vědět, že kdo je pravák, začíná na pravé ruce, kdo je levák, začíná na levé ruce. Takže jdeme tam vlastně, kde dáváme tu přednost tomu působení. Takže přímo dáme prstík a zase ideální je, vám přijde většinou ukazováček, ale já pořád všechny učím, aby si dávali kamkoliv vlastně prostředníček, protože prostředníček je prst o a má velmi dobré působení po stránce energie, po stránce léčivé energie, po stránce toho, že to je oheň de facto, takový ohýnek. Takže teď dejte na ten bod si bříško prostředního prstu druhé ruky. A stejně jako jsme to dělali kdekoliv jinde, my povolíme energiem v tomto bodě myofasciálním uvolněním. Takže pojďme si zkusit, velmi jemně jsou to mikropohyby, zkusit si na čtyři světové strany a tam, kam to jde nejlépe, tak tam to zatáhneme a čekáme. Ta struktura pod tím se začne různě točit, driftovat někam, nebo budete cítit jaké tání. A to je přesně to ono. No a nechte to chviličku takhle pohybovat. Doslova, když se to zastaví, tak se třeba chviličku zastavte. Měli byste doslova cítit takové otvírání brány. Prostě doslova tady ten bod se otvírá k tomu plnému proudění. A co víc, tak do té dráhy je posílána energie přes to plné proudění a má to jeden důležitý efekt. A to je, že to velmi silně, výrazně uvolňuje bedra. Také to působí na játra. A když se uvolní bedra, tak vlastně to je prodech něco úžasného, protože jestli někdo o, může specifikovat oblast, která je nejčastější příčinou špatného dechu, tak to jsou bedra prostě nedýcháme do dýcháme hodně do bříška nebo případně prostě zatajujeme dech nebo případně máme otočené vlastně dýchání, které se třeba učí v pilátesu, takže pilates fuj, co se dechu týče, ať si vytvoří svaly kdekoliv v chtějí, ale prostě pro dech a pro jeho zdravotní efekt je to úplně špatně zatínat vlastně bříško při Nadechování, takže nádech má vždycky proběhnout s vykulením, lehkým vykulením bříška, ale má tam být i ta oblast právě vzadu, která velmi vlastně chybí veškeré populaci. Téměř nikdo nedýcháme právě do té zadní části zad. No a tady ten bod nám s tím velmi pomůže. No a on díky tomu, že tam uvolní přes právě játra vazy šlachy a fascie v téhle oblasti, tak vlastně uvolní dobrou funkci ledvin, protože ledviny se při dýchání pohybují až o jeden centimetr. Díky tomu vlastně řekněme těmi tím malým mikropohybem právě toho celulárního metrixu vlastně každý orgán. Všechno profituje z toho, že se hýbe, že prostě tam natyčou nové látky, promění se, je to hodně potřeba. A my, když to neděláme, tak vlastně dochází ke stagnaci orgánů právě v té oblasti, ve které se to nehýbá. Takže tohle je bod z tradiční čínské medicíny, který vám bude velmi sloužit dobře. Vy už teďka cítíte uvolnění v jedné části zad, uděláme si to i na druhé ruce, takže použijte skutečně oba dva body. A já vám budu teď vysvětlovat ještě, jak to souvisí s nervem vágem. <laughs> Doslova. Protože tenhle bod dokáže spolu s těmi marmami vytvořit jakýsi trojúhelník, který nám spouští uvolnění nervu vágu. Je to v tom, že většina lidí ve stresu má ten nervus vágu zapnutý jako obranu. Jakože ten svět vlastně je nebezpečným místem a my musíme být stále ve střehu a díky to tomu jsme v zatnutí, prostě se nedokážeme uvolnit. Takže pokud máte tuhle starost nebo tenhle problém, že vlastně jste neustále ve vnitřním napětí, tak to právě dělá tenhle nervus vagus. A pokud vlastně my použijeme dvě marmy a jeden tento bod, tedy použijeme pránické regulátory, vy vidíte ty dvě tečky, které jsou mezi v takovým v tom mezi prstí a máme to u malíčku a máme to potom mezi ukazováčkem a prostředníčkem, tak to jsou vlastně dvě brány, dvě marmy, taková pránická brána nebo brány a právě ty marmy jsou z hlediska té ajurvédy vlastně, vlastně pránickými regulátory. Takže tady jsou ty brány toho propojení s tím zevním světem a ta prána je velmi taková hladina energie jemná. Oproti vlastně tomu bodu, který jsme mačkali, tam se jedná o takovou docela vaskou věc, kterou vy můžete i v tom bodě cítit, jak tam teče a ta energie, která tam tam prochází, bychom řekli, že už to není těch 220 ta prána, ale je to těch 380. Prostě už ta energie se združila a je v tom horním levlu a vytváří tuči, tedy takovou spíš jako vaskou plynoucí kaši <laughs> oproti práně, která je doslova jak dech, prostě jak vítr je to hodně hodně, hodně jemné oproti té či. Takže nepleťte si pránu a či, to jsou dvě hladiny vlastně energie. Tak a my tady slučujeme dva systémy dohromady a oni velmi dobře společně fungují. Takže si teď najděte marmu mezi, mezi prstí u maličku a maličko si ji stiskněte velmi jemně. Zase jako byste se propojili, nacítili a můžete si ji jemně promasírovat. Můžete ji otevřít už jenom myšlenkou. Tyhle marmy jsou velmi dobře spolupracující s naší myslí. Ty pránické regulátory se vlastně otvírají už jenom tím, když se na to zaměříte, když vlastně tam dáte tu svoji pozornost. Takže jsme si řekli, že vlastně tyhle dvě nebo dva marmové body výrazně uvolňují vnitřní orgány. Máte tam obrázek, jak vlastně ta vnitřní soustava souvisí s tím, s tím nervem vágem. Takže právě vlastně tahle trojice, svatá trojice, jsou body, které vám můžou i zdravotně hodně pomoct. Takže když to vezmu přes bod, který bychom si měli ošetřit nejdříve, což je ten bod právě na zápěstí z té vnější strany, tak to je právě velmi dobré pro uvolnění i z šiasu. Když vás bolí bedra, je to bod pro bolest hlavy, která vychází z jater, je to bod pro právě zlepšení doslova stavu jater. Jo? Je to bod do jisté míry, který se váže k chronickým věcem v játrech. Takže pokud máte v játrech nějakou delší stagnaci, tak ho určitě použijte. Pokud máte při PMS prostě nějaký vztek nebo cítíte takovýto vnitřní štegrování, tak to přesně vychází z určité chronicity jater, která vlastně má v sobě látky, které tam tohle dělají. Takže doslova buďte si jistí, že když budete často tenhle bod používat, takže nejenom, že budete mít bedra v dobrém stavu, ale i ledviny a ještě vlastně napomůžete dobrému stavu jater a dobré náladě, když to tak řeknu, bez toho vsteku nebo v té naštvanosti. Takže mírní to i tyhle vlastně obtíže, problémy. Já mám někdy z těch marmových polí pocit, že oni to jsou skutečně vlastně pránické regulátory, které nás napojují na Prostor. Takže já mám tady spíš z toho trojuhelníku, který vzniká, když si vlastně promasírujete tyhle, tyhle dva marmové body a tenhle bod z tradiční čínské medicíny, tak já mám z toho spíš pocit, že se nám vlastně úplně otevře kanál, který podpoří ten bod vangu. A právě díky tomu je ten prout potom do toho střeva, tenkého vlastně ještě mohutnější. Takže já bych řekla, že právě ty marmy, ty pránické regulátory tady slouží hodně k tomu, aby jsme podpořili proudění vlastně toho pramene a právě ten pramen potom vytvoří atak na dráhu toho nervovágu, který se uvolní. Ale dost takových, bych řekla, keců. <laughs> na to, prostě to udělejte, vyzkoušejte to, uvědomujte si u toho, co se děje v tom těle, uvědomujte si, kam to působí, protože to všechno můžete, to všechno leží v tom poli vašich možností. A je dobré to dělat před meditací, je dobré to dělat pro dlouhověkost, je dobré to dělat pro slinivku slezinu, je dobré to dělat pro tyhle všechny vnitřní orgány, které ovládá ten nervus vagus a ještě je úplně super, že vlastně nám to podpoří na ten podzim, ten dech. Takže dýchejte, dýchejte hlavně bříškem, protože to bříško skutečně má z hlediska objemu toho vzduchu, je to brániční dýchání, vlastně nejsilnějším nebo největším objemově doslova, proto je to takový jako záchytný bod, který, když funguje, tak vlastně je ten dech hodně dobrý, když funguje dopředu i dozadu, když vlastně je tam i to cítění v těch zádech, že se ten balon vlastně nafukuje a tím masíruje, jak ty ledviny, tak ty vlastně v bříšku uložené orgány, ale tímhle my ještě podpoříme naprosto the best, prostě bezvadně ten nervus vagus. Takže my určitě potom na pište tady do zpráv, jestli jste vnímali, že to nadech mělo, řekněme, nějaký podstatný význam, anebo vy, kterým ty záda bolí, tak zkuste právě využít tady toho bodu, který prostě už na první použití působí prostě velmi blahodárně. Je tam to okamžitě znát, ta úleva.